Ahoj dámy a pánové, já jsem pan Evers a vítám vás u dnešního nového videa ze hry Minecraft, konkrétně z hardcoreu mého světu. Tak jo, pohodlně se usaďte a užijte si video. Dneska bych chtěl udělat takovou výpravu, trochu jsem v offscreenu proskoumával mapu a zjistil jsem, že tady mám poblíž jednu vesnici, takže dneska bych chtěl udělat výpravu do vesnice a taktéž do bažiny, aby jsme si připravili věci na přípravu farmy, tudíž budu potřebovat nějaké ty lekniny, abych tam neměl vodu a abych mohl chodit hezky po lekninách. No, takhle jsem ještě dodělal dveře. A takhle na boky jsem dodělal ještě trávu. Mám tady ještě pár věcí, které mi chybí dodělat, ale to budu dělat postupně třeba ve videu s tím, jak se mi to podaří. Jinak už jsem si veškeré věci přenesl dovnitř a tady jsem si dal pec a na druhou stranu jsem si dal crafting table. Myslím si, že takhle je to úplně postačující a že by to mohlo být i pěkný. Jinak tady z těch 9 stoneů vytvoříme cobblestone. Nebo stone slaby. A jdeme si je dodělat sem. Tady mi jich pár chybí a myslím, že vlastně ty stone slaby se mi vůbec nikde neztratí. Tak jo, dodělám tady ještě pár detailů a poté se vrhneme na průzkum a naší první vesnici. Jinak vesnici jsem ještě vůbec neprozkoumával, takže je neobjevená a vůbec nevím, co v ní najdu. Takže jsem na to popravdě hodně zvědavý a jsem zvědavý, co mě tam teda čeká, jestli to je nějaká obyčejná vesnice nebo něco, prostě jsem viděl v dálce nějaký budovy, takže jsem si řekl, že tam bude 100% vesnice. A tak se tam půjdeme dneska podívat, jinak omlouvám se, že tak jako trošku zadrhávám, ale je to docela náročné občas povídat všechno zpatra. Jinak, ty cedule si dejte takhle krásně kolem těch grass bloků a vytvoří to takovouhle krásnou objímku kolem té trávy a pak na to můžete dát třeba kytičku. Jo? Já si na to potom třeba nějakou tu kytku nastříhám nebo prostě nakrájím a koukám, že sluníčko už je docela vysoko, ale já si myslím, že u sebe už nemám žádnou vlnu. Hele, máme 4 černé vlny, ale já si myslím, že teda, jestli to asi, ono to asi nepůjde vytvořit. Hele, jde, tak máme černou postel. Jinak, postel jsem si zbarvil do žlutá, protože před barákem mám všude samé slunečnice, tak jsem si to zbarvil do žlutá. Máme nějaké potřebné věci, které asi budu potřebovat. Na sobě armor, meč, krumpáč, všechno asi bychom měli mít. Já si ještě povytvořím tady náhradní krumpáč, protože nikdy nevíte, kdy se vám náhradní krumpáč bude hodit. A vememe si ho. A jdeme teda prozkoumávat tu vesnici, nebo co je to zač. Uvidíme. Tak, kde máme sluníčko? Zhruba v půlce dne, tak uvidíme, jak mi to dojde. Jinak, můžeme se po cestě tady podívat na tady tu neskutečnou horu, ze které jsem totálně naprosto unesený a moc se těším, až třeba tady něco někde postavíme. Úplně jsem ji neprocházel, ale byl jsem jenom tady poblíž ní a tak nějak jsem z dálky koukal, co a jak, a vypadá to prostě, řekněte sami, vypadá to prostě monstrózně. No, jinak v dnešním díle mě teda čeká doběhnutí k té vesničce a pak uvidíme, co bude dál. Přátelé, a tady aktuálně můžete vidět tu vesničku, takže jsme se k ní krásně dostali a jsem zvědavý. Tohle vypadá jako úplně obyčejná klasická vesnička, ale cože? Ona je trošku předělaná. Ona je taková trochu jiná než normálně. What? Tak to jsem ještě neviděl. Hezky, tak to vypadá pěkně. Normálně oni už ty vesničani mají i dvojdveře, no tak to je hezký. Hele, každopádně bloky si berem, protože to se mi bude hodit, jak už do stavění, tak do čehokoliv. Budu si dělat farmu na kravičky, takže 100% se mi tohle bude krásně hodit domů. Co to je? What? Co je tohle za blok? What? Co to dělá? Ono to ne... What? Dělá to něco, nebo to nic nedělá? Co to je? What the f? Smiting table? Cože? Co to je?
What? No přátelé, takže pokud byste někdo věděli, co je tohle za stůl, tak mi to určitě prosím dejte dolů do komentářů vědět. Popravdě opravdu nevím, co to je a budu rád za jakoukoliv radu. Ty kráso, no tak jako začínají tady nový věci, jinak koukám, že ty hej bloky, prostě bloky toho sena vypadají úplně jinak. Hele, žlutá postel, tady jedou taky ve žlutý, super, tak to je moje vesnice, to je přátelská vesnice žlutých. Normálně to jsou moji kolegové, přátelé. Ne, kecám, dělám si z toho srandu, ale víte jak. Tak, pobereme další bloky. Pobereme jich, co nejvíc uneseme, aby jsme nemuseli potom složitě pěstovat. Hele, vesničan, tak co nabízíš? What? Proč? Hej, co? Proč kroutíš jenom hlavou a nic se nabízíš, bráško? Co ti je? Co ti je? Proč nemůžeš obchodovat? Proč nemůžeš obchodovat? Co to je za piráta? What? What the fuck, takový pirát, hustý. Tak to je drsný, tak to je... Co je to? Cože? Zvon, tak to je masakr. Tak to je hustý. Co dělaj, počkat, co dělaj? Oni se schovávají. Hustý. No tak to je kruťárna. Co je tohle za šéfíka? No tyjo, jako obchody je docela nevýhodné, ale musím vám říct, že tohle je mega přepal. Tak tohleto jsem ještě neviděl. Jo, jinak tady to se mi bude hodit. Tady ty okenice se mi budou hodit na můj barák, takže taky beru. Sorry vesničani, ale trošku vám tady, co? Trošku vám to tady rozeberu, omlouvám se. Fakt se vám jako omlouvám. Nerad jsem to tady rozebral, jo, ale prostě moje vesnička je moje vesnička. Jo, tak přesně takovýhle nějaký krb, cože, tak to docela i poupgradili ty budovy, co? Cože? Blast furnace, what? Pojď ke mně. No tak to asi bude nějaká lepší pec, nebo vůbec neumím vysvětlit, co by tohle mohlo být. Tak to je hustiárna. Smoothstone, hustý. No, každopádně, myslím si, že tahle vesnička už asi nepřežije. Já ji tak jako trošku tady rozeberu. Ne, že bych to chtěl jako dělat, jo, rozebírat, tady drancovat, jo, ale... moje vesnička je moje vesnička přeci. Oni tady mají Iron Golema, takže tady asi by nebylo nejvhodnější na ně útočit. Ten by mě tady vymáznul jak nic. Tyjo, oni fakt poupgradili ty baráčky a vypadají úplně jinak. Tak to je přepal, normálně přátelé, to je hustý. Ten zvon, to je neskutečný, tyjo, opravdu jsem teďka z toho úplně unešen, já vím, že prostě pro vás třeba, co hrajete 1.14, tak už prostě víte všechny tady ty novinky a všechno, co to je pila, ne? Shooter, lol, tak to ne, hustý. Tak to beru domů, bráško, tak to beru domů, to musím mít doma, hustý. Dobrý, tak ta jistý verze, jsem fakt unešenej. Myslím si, že tohleto je obří pokrok pro Minecraft. A co je tohle? What? To je kompost? Nebo co to je? Co to je? Hustý komposter! No tak to ne. Hele, mrkve, to pobereme. To se nám stopro bude hodit. Já vím, jsem takový trošku drancíř obce, ale... pardon. Já nevím, kdy se semka ještě dostanu. Takže... ideálně pobrat všechno teďka, než později. Musím se co nejrychleji vyspat, protože jinak by mi tady vyvraždili tu vesničku a já s těmi vesničany určitě budu ještě něco zamýšlet. Sice jako tuhle vesničku trošku vygrýfuju, ale ty vesničany bych si docela rád vzal. Oh shit, bráško, trošku zásoba jídla na celý rok. No, každopádně truhličku si vemu taky, truhla se hodí vždycky, to musíte uznat i sami vy. A jdeme se kouknout do tohohle krásného kostelu, tyjo, i ten kostel předělali, vypadá to fakt pěkně. Já si myslím, že Mojang, která na tom hodně zapracovala,
Cože, tady je i stojan, jo. No tak, to ne, tak to já budu mít teďka úplně všechnu výbavu, co existuje normálně. Tady už asi nic není, předpokládám, jako to bylo vždycky. Dobrá. Tak to ne, tak to jsem nečekal, že najdu takovouhle výbavu. Přátelé, to jsem fakt netušil. Já vím, že se asi pořád opakuju, ale opravdu, opravdu jsem netušil, že něco takového tady najdu. To je nádhera. Předělali krásně ty vesnice, textury bloků a všechno. To je neskutečná věc. Tady mají dokonce i koně. No tak to je hustý, mají tady koně a ovci. Wow, tak... Prostě jsem překvapen. Jinak stále nechodím tady schválně do kovárny. Jsem zvědavý, co v kovárně bude, jestli tam najdu jako kovadlinu a podobné věci. Tak to už bude jiný vesmír normálně. Ale jako při tom, co jsem teďka tady všude viděl, bych tomu i docela věřil. Mě by zajímalo, co dělá ten zvon, jako. Jestli, když se na něj zazvoní, tak to jakoby znamená pro ně nebezpečí, nebo co se tady s tím dělá. Co je tohle? Hustý, jo, tak to je hustý, tak v tom si můžete asi opravovat věci, pokud jsem to správně pochopil, v pecích nic není, ale tak pece se mi asi budou hodit také. A co máme v truhle? Gold ingot a sedlo. A diamantový armor na koníka, tak paráda. Konečně mám taky nějaké pořádné vybavení na svého koně a budu moc podnikat výpravy na koni. To bude o dost lepší. Jinak myslím si, že jsem asi prozkoumal celou tu vesnici už aktuálně. Dá se sebrat ten zvon nebo nedá? Vypadá to, že asi ne, zkusíme lepší. Jo, hezky. Hustý. Takže máme jejich zvon. Já doufám, že jsem teďka teda nic nezničil, jako kvůli tomu, že jsem jim tady vzal ten zvon, ale tak uvidíme. No, každopádně tady mají i clay, což nechápu. To prostě, nebo terakotu, ono to je terakota, ale já tomu říkám clay, jo. Ale mají tady i tu terakotu, což je masakr, ty baráky jsou hodně jiný. No a teďka teda uděláme výpravu zpátky, zkusíme prozkoumat tady tu část, tam jsem ještě nebyl a zkusíme se pomalu tak jako směrovat k nám domů a doneseme si tam věci, které jsme právě ukořistili a ještě se zkusíme stavit v těch mokřadech a bažinách. Tak, já si myslím, že už musíme být někde blízko, já doufám, že se teda tady v tomhletom pralese nestratím, protože... Zase slyšel jsem úplně takový divný zvuk a vůbec nevím, co tohle to je za zvuky. Vůbec fakt nevím. To je další nějaká jeskyně. No, každopádně musíme dávat bacha, aby jsme tady někde nepropadli. Jo, tamhle už vidím tu bažinu. A tady někde bydlím. Jo, tamhle vidím střechu mého domečku. Tak super, tak nejsem až tak daleko. Čekal jsem, že teda se tady ztratím v největším stylu, ale nakonec teda to dopadlo dobře. A jdeme pro lekníny. Tak, zatím teda... Nevidím ani jeden, jo, tamhle jsou lekníny. Super, takže pobereme lekníny a vezmeme si je na naší farmu, ale teda je to nějaká bída, jenom 4 lekníny s tím jako díru do světa moc neudělám. Jinak používám lekníny na to, aby se na tom dalo krásně chodit, myslím si, že to je docela dobrá věc a ušetří vám to spoustu starostí s chozením na tom. No, uvidíme, kolik těch leknínů se mi podaří tady sezbírat. Zatím teda 6 leknínů, no, není to žádná sláva. Kompletně to tady je tak jako takový, docela povybraný mi přijde. Rovnou si vemu i ten sugarcane, protože ten se nám bude hodit na knihovny a celkově na výtvor, na tvorbu enchantablu a podobné věci. Takže 100% budu brát i ten sugar, ušetří se mi i farmení a čekání moje doba. Tak a jdeme pobrat opět tady další. Tak, kde máme sluníčko? Sluníčko už máme za půlkou, což znamená, že asi dle všeho každou chvilku za sebe muset spát. Ty dny utíkají hrozně rychle, mi přijde. To je takový hustý, tohle plavání. Jinak zase prostě fakt dneska jsem objevil opět další nové věci. Nečekal jsem, že teda ty vesnice udělají takhle krásný. Ty vesnice mi přijdou, že jsou fakt suprový. A je vidět, že ten Minecraft spíje je do docela, nebo se přešel do docela dobrých rukou a že se tomu věnují a přidávají krásné věci. Jinak, co jsem teda
myslel, že někde jsem čet, že by měly být včely, ale teďka nevím, v který to je verzi, jestli to je jakoby teďka tady v té 1.14.4, ale to už, to si myslím, že už bych je asi našel. Takže si myslím, že třeba bude až té další verzi, fakt nevím. Opravdu už takhle pro mě tady je spoustu nových věcí a těším se na to, kam ten Minecraft půjde dál a kam ho budou dál vyvíjet. Teda to plavání ještě se musím trošku naučit, ale mě by zajímalo, cože? Tak to je hustárna, on plave normálně prsa. Prsa ale plave k tomu kraulový nohy, za to bych je teda nepochválil. To je teda takový divný, jo, ale budíš. Už jenom to, že prostě naučili tu postavičku plavat, je hustý. Že už to není jenom takovýhle běžný skákání, ale že už je to takováhle krásná animace toho plavání. Jako fakt, jak říkám, krásně s tím pracujou a posouvají ten Minecraft dál. Tak máme 16 leknínů. No nevím, jestli mi to bude stačit, ale tak jako už jsem tady úplně nějak neviděl další. Jo, hele, tamhle ještě jeden, dva dokonce, tak dobrý, tady máme ještě dva. A já si myslím, že nám to asi bude pomaličku stačit a budeme moc vyrazit zpátky k mé osadě, nebo k mému baráčku. Nebudu tomu říkat osada, protože osada je, myslím, že od 5 baráků a víc, takže osada to ještě 100% není, ale rád bych to trošku expandoval a zvětšoval, ale teda nevím, jestli spíš si nepočkat a nesezbírat materiály a pokračovat potom u té nádherné skály a tam zkusit vymyslet nějaké věci. No uvidíme, každopádně mám ještě hromadu času si to rozmyslet a teďka musím najít svůj barák. Jo, tamhle, dobrý. Ono přes ten velký strom nebyl vůbec vidět. Tak jsem se bál, že jsem se trošku ztratil, ale dobrý. Tak, jsme zpátky a pozbírali jsme teda nějaké ty materiály a vybavení a všechno na světě. Jsem zvědavý teda na ty věci, jak to funguje, třeba ten kompostér, šatr, nebo ten stone cutter a podobně. Takže 100% mám ještě spoustu věcí na objevování a doufám, že mi třeba i poradíte, jak co funguje, abych to neměl tak náročné. Takže za každé jakékoliv rady od vás budu neskutečně moc rád. A já nevím, teda asi dnešní díl bude o trošku kratší než teda běžné díly, ale snad vám to nebude vadit. Já doufám, že i takhle jste si, že i přesto všechno, že ten díl třeba byl kratší a nebo bude kratší, že jste si tento díl užili a uvidíme se opět u dalších dílů, takže jo, mějte se krásně a hezký zbytek dne, ahoj!